Ahoj Tomáši, vítej v Adolu. Ahoj Pavle, děkuji za pozvání. Tomáši, ty se pohybuješ v IT. Je to tak. Ale kromě toho ve svých 30 letech vlastníš 63 nájemních bytů. Zhruba to odpovídá, asi ano. Já chci dneska Tomáše vyspovídat o tom, jak ty nemovitosti kupuje, jaký s nima má problémy, jak je financuje, kde sehnal tolik peněz, že si to mohl dovolit. Tome, pojďme hnedka na začátku. Kdy jsi začal investovat do bytu? To byl asi rok 2012. Tehdy si to pamatuju, že byly 3 hodiny v noci. Já jsem si četl knížku shodou okolností Kiyosakiho. Jasně. A tam se samozřejmě rozebíraly ty investice do nemovitostí. A tak mě jako napadlo, protože jsem ještě nechtěl jít spát, že bych mohl zkusit si otevřít počítač a mrknout vlastně, co je na prodej v mém nejbližším okolí. A tam jsem si všiml, že shodou okolností je v nabídce vlastně dům, který já jsem znal z dětství, protože jsme se tam chodili hrát ke kamarádovi na zahradu. Věděl jsem, že tam jsou 3 bytové jednotky a v ten moment mi to prostě padlo do oka. To je to takový rychlej impuls. Takže byl to jako rychlej impuls, věděl jsem, že to chci. Současně jsem z toho samozřejmě měl stažený zarek. Byla to vlastně moje jakoby první investice, bylo mi asi, já nevím, 22, 23 let, takže jako byla to pro mě velká věc. Kolik jsi měl těch peněz na začátku? Jako jestli jsi něco zdědil, vyhrál ve sportce, nebo prostě začínal jsi s kolika penězi? Já jsem, tím, že jsem ajťák a začínal jsem fakt brzo, já jsem začal v roce 2011, to si pamatuju velice dobře, protože já jsem fanda Formule 1. Už tehdy jsem byl, tak jsem začal vlastně dělat webové stránky o formulích, což mě přivedlo do oboru IT. A protože jsem se zlepšoval, tak postupně jsem začínal nabízet tvorbu webových stránek. Takže ale vyděláváš peníze a peníze si do toho jako mohl investovat. Přesně tak. Takže v ten moment, v tom roce 2012, už jsem peníze jakoby měl a nevěděl jsem, co s nima v podstatě. A kolik to bylo? Jestli to bylo jako milion? Byl to milion korun. Jo, milion korun. Milion korun jsem dal ze svého a 1 700 000 korun jsem si vzal tenkrát od banky. Takže za 2,7 si koupil prostě 3 byty. Přesně tak. Ty teda neinvestuješ v Praze, musíme říct. Protože by mě totiž zajímala dneska nějaká ta hodnota toho tvého portfolia a kolik to třeba, za kolik si to pořídil, kolik to má dneska hodnotu, protože 63 nájemních bytů v Praze by mohlo být docela zajímavý. To by bylo zajímavý, to se mě zatím bohužel netýká. Nicméně investuju na severu Čech, protože jsem ze severu Čech. Svoje portfolio mám mezi Duchcovem, Bílinou, Mostem zejména. Celková vlastně nákupní cena toho portfolia byla asi 30 milionů korun. V současné době díky vlivu růstu cen nemovitostí to v současnosti má hodnotu asi 40 milionů korun. A někdy si i dobře koupil pod cenou? Určitě. Samozřejmě z takových nákupů má člověk jako velkou radost. Každopádně takový den, takový posvícení není vždycky. Je dobrý znát makléře. Když znáte makléře a máte dobrý vztahy, tak se kolikrát dostanete prostě k rychlým nabídkám, kde je potřeba rychle reagovat. Byly to nějaké doporučení? Jako, protože jako chápu, že ty možná těžíš z toho, že jsi tam vyrůstal, že tam znáš, už tam máš nějaké nemovitosti, tak možná si ty, i ty, já nevím, nájemníci jako o tom řeknou, nebo... Určitě i na doporučení to jede, byť bych řekl, že to je samozřejmě jakoby minorita toho, kde ty nemovitosti scháním. Priorita absolutně jsou pro mě S-reality, kde mám nastavený hlídače, ať už prostě na nájemní domy nebo na byty a to monitoruju vlastně na denní bázi. A jakmile se tam objeví něco zajímavého, tak samozřejmě, když zrovna mám peníze, tak reaguju a snažím se třeba se na to podívat. Nebo kolik máš koupit. Peněz k dispozici připravených? No málo. Říkal, že furt nemáš peníze. Já jsem permanentně bez peněz, protože když ty peníze mám, tak se vždycky jak na potvoru objeví prostě nějaká příležitost ke koupi. Abych uvedl vlastně diváky do toho, kdo by třeba neznal sever Čech, tak to je vlastně lokalita, kde se dá dneska pořídit bytová jednotka třeba za 500 000 korun. Takže jakoby není jak to... Jak příklad? 2 jednička, řekněme. Takže není to jakoby, není to finančně zas tak náročný na každou tu jakoby další jednotku, takže jakmile naspořím trošku peněz, hnedka běžím zase jakoby něco kupovat a následně to třeba zpětně refinancuju přes banky. Co musíme říct, tak když jsi měl 1 000 000 korun a koupil si 60 bytů, tak asi tolik nespoříš, takže hodně se financuje přes banky. Jednoznačně, to je pro mě alfa omega, svým způsobem investuju na páku, což
přináší. Dobře, ale musíš to mít zvládnutý v tom, že jako ta banka s tebou musí být ochotná komunikovat, protože většinou to dneska o tom, že jdeš, koupíš si jeden byt, nebo dobře, tak tam třeba tři, ale prostě od dvou, tří, čtyř bytů i v tom Duchcově prostě to bude problém. Problém to není do té doby, dokud platíte daně, což jako já vždycky každému říkám, dokud budeš platit daně, tak i ten úvěr dostaneš. To znamená, pro mě z hlediska nějaký optimalizace daně, to jako není zajímavý, protože když budu optimalizovat daně a budu platit malý daně, tak vím, že na ty úvěry nedošáhnu. Já jsem se pár let živil hypotékama, takže vím, co to je, že přišel... Přijel majitel v Mercedesu, žena v Bavoráku, máme tři restaurace, vyděláváme hodně peněz a když chtěli hypotéku na 2 miliony, tak jsem je zklamal, že bohužel nemají dostatečný příjem. No, to je prostě ten velký problém, že na jednu stranu jako krátíš daně nebo dobře nevyděláváš oficiálně tolik, ale na druhou stranu si pak taky nemáme žádné financování. Žádné úvěry. Je to tak, proto já doporučuji jednoznačně, plaťte daně, budou úvěry. To byste by měli politici radost. Dobře, jak teda ty nemovitosti hledáš? Pojďme od začátku. Jako 60 nemovitostí za 6 let nebo kolik, nebo za 7 prostě nenajdeš jako omylem nebo náhodou. Určitě. Nebo že se ráno probudíš a najdeš něco na SRLit. To znamená, SRLit je jasně hlavní zdroj. Mm-hmm. Potom co? Všechno si prověříš jako přes internet, jako fotky, nebo jedeš tam prostě, snažíš se ty lidi jako zkontaktovat. Jako, zajímalo mě trochu ten jako postup, jako když řekneš, tohle vypadá zajímavě. Jasně. Dřív jsem určitě chodil na každou nemovitost a bral jsem to prostě jako povinnost. Povinnost, prostě jakože děláte důležitou koupi, tak zkrátka se na to jdete podívat. Ale při 20. Ale dneska, když kupuju vlastně standardizovaný produkt, to znamená, řekněme, že budu kupovat opravdu byt 2-1 ve standardu. A v lokalitě, kterou perfektně znáš, tak přesně tak. Vlastně všechno víš, kolik stojí. Tak jako v podstatě já, řekněme, chci čekat to nejhorší, protože třeba budu ten byt chtít zrekonstruovat, tak prostě už ten byt ani nepotřebuju vidět a koupím ho jako rovnou. Když to má třeba můj známý makléř, tak mu rovnou řeknu, hele, Franto, já to beru, pošli mi prostě tady rezervaci nebo pošli mi smlouvu, jdeme pošli do toho. Pošli mi pár fotek z telefonu, nemusíte to ani fotit, nemusíte dělat ideálně. Staging, tak. Pokud člověk spěchá na peníze, dá o 50 tisíc míň, ale prostě může to být třeba přesně tak. Do druhého dne, tak jsem schopen koupit. Což je ideální situace, protože samozřejmě ta obec těch investorů, notabene u nás na severu Čech, jakoby vyrostla, takže dneska jakoby jde to na dračku, ty byty, takže samozřejmě každý byt, který koupíte třeba mimo inzerci, tak je vůbec štěstí, i když ho koupíte za tržní cenu, tak je štěstí, že se jako k němu třeba dostanete. Až tak. Až takhle to je. V těch lokalitách, kde já působím, říkám, že to je takhle všude, ale v těch, kde já působím, to tak skutečně je. Dobře, to znamená lokality, jsme si řekli. Já tam ještě řeším jakoby jednu věc a to je, psal jsem o vyloučených lokalitách, všichni říkají prostě, že jo, je to problém, romský menšiny, nezaměstnanost, jak se s tímhletím popral? Řekneš mi trochu jako prakticky potom, jak to řešíš, jak se s tím popral na tom začátku? Prostě neřešil jsi to, když kupoval ten první nájemní dům, tak jako bylo to spíš to, že si to ignoroval, přesně si to neuvědomoval, jakože ten začátečník to jako nebere? To riziko? Tak v podstatě první nájemník, kterýho jsem měl, tak byl člověk, který byl tehdy složil 3 kauce a všechno vypadalo jako růžově, ale ve výsledku to dopadlo, takže ten člověk má dneska ještě u mě dluh. Jo, naopak, druhýho člověka, který vlastně, když jsem obsazoval druhý byt, tak tam byl člověk, který naopak byl třeba z menšiny, ale byl naprosto super, všechno zaplatil tak, jak to mělo. Já bych řekl, že jsem jakoby do toho vstoupil jako bez předsudků a že jsem prostě dával šanci těm lidem, kteří se mě jako zdáli. A. Často to poznáte a není to o tom, jako jestli člověk má takovou barvu kůže nebo takovou. Ale lidi si to, že jo, jako stoprocentně, stoprocentně. A musím říct, že třeba jakoby i z menšin mám nájemníky, kteří se mnou bydlí prostě už 6 let a prostě všechno mají zaplacené a jako já o nich ani neslyším, takže jako nerad bych jako paušalizoval. Samozřejmě spoustu problémů jsem si odžil. Můžeš být manažer, můžeš si pronajmout byt za 150 tisíc měsíčně, přijdeš o práci a jsi v tom stejně. Že? No jasně, jako... určitě. No dobře, co s těma bankama? To znamená, jako, když si pro pátý úvěr na pátou nemovitost, to znamená to neustále jako o nějakém refinancování, nebo jako každá další nemovitost je vlastní hypotéka s vlastní fixací, s vlastní možností splacení?
vyvíjelo se to všechno v čase. Když jsem kupoval první nemovitost, tak to byl v podstatě rodinný dům se třema bytovými jednotkami, a to jsem koupil jako samostatně. Potom jsem koupil jeden byt za hotový a pak jsem koupil 5 bytových jednotek na jednu hypotéku. Ono samozřejmě, když kupujete bytovou jednotku za 300 tisíc, tak proto vyřídit hypotéku, to je prostě několika měsíční martýrium. Zejména jakoby v mojí pozici, já jsem jakoby už problematický klient, respektive u mě to jakoby není jako tak jednoduchý, to znamená, ta banka si mě samozřejmě vždycky dobře lustruje a ty dokumenty, které dodávám, tak jich je dost. Já se ptám, protože nás určitě budou poslouchat lidi, třeba kteří nepronajímají z současnosti žádnou nemovitost, nebo naopak, že pronajímají už 3-5 bytů a bojí se, nebo si myslí, že už to nejde dál, jako růst. Ono se to asi jako hodně liší, toho papírování asi určitě hodně, ale zajímalo by mě to, není to už dneska samozřejmě asi o svých příjmech, ale je to a o daňovém přiznání, ale asi je to taky o výnosech z těch nájmů, z toho, co kupuješ a musí se prostě prokázat spíš ta výnosová metoda, je to tak? Určitě, banka chce vidět samozřejmě daňová přiznání, tam vidí, že ty čísla jsou a pak třeba si vyžádá ode mě kompletní rozpis vlastně všech jednotek, za kolik jsou pronajaty. Dokládáš třeba výpisy z účtu, jako aby se potvrdilo. Výpisy z účtu taky, protože i banka, ty nájmy, i banka to opravdu jako skóruje a hledí na to, jestli opravdu tam ty toky jsou a dávají to, párujou to, takže určitě tohle to tam probíhá. Proto i doporučuji všem pronajímatelům, aby se nechali zasílat nájemné na bankovní účet, protože když se ho budou vybírat v hotovosti, tak ta banka jim to prostě jako neuzná. Nebo uzná jenom část. Protože, třeba. Záleží, jak která banka, ale třeba banky, ve kterých jakoby financuju já, tak tam tohle to prostě neuzná. Takže oficiálně určitě přiznávat. Jednoznačně. Asi se nebát toho martýria s tím vyřizováním těch úvěrů, protože prostě přesto nejde vlak. Jasně. Buď jako vyděláš ty peníze někde jinde, nebo na to uspoříš, anebo prostě hold musíš do té banky. Pro nás chudý nic jiného nezbývá, než prostě do té banky. Je to tak. Pro nás chudý se 60 třeba nájemníma bytama nic jiného nezbývá. Dobře, lokalitu jsme řekli. Pojďme trošku dál. Jak hledáš toho nájemníka? Hledáš ho úplně stejným způsobem? Nebo se ty lidi rekrutují třeba, že jsou to současní nájemníci, nebo že současný majitel to chce prodat a bude v tom bydlet, v tom pronájmu? I takovýhle situace jsou, začnu teda od konce, taky mám třeba pro majitele bytů, který spadli do insolvence a pochopitelně přišli o tu svoji nemovitost. A v momentě, kdy přijdete a slíbíte jim, že, jim vlastně, že necháte vlastně v té její nemovitosti za přijatelných podmínek, tak je to win-win situace a i takovýhle samozřejmě mám a několik. Nájemníky nejčastěji bych řekl, že scháníme na Facebooku. Protože to je prostě strašně rychlý, byť uznávám, že ty lídy, který vlastně to generuje, tak samozřejmě jsou třeba méně kvalitnější, než když to dám na S-Reality, ale v momentě, kdy zkrátka přes Facebook jsem schopen za 3-4 dny sehnat opravdu dobrýho nájemníka, který nemá problém splatit kauci, zaplatit kauci, který prostě působí důvěryhodně, tak pro mě to je kanál, který mi funguje a v případě, že třeba mi nefunguje, anebo to je místně daleko, že třeba když já jsem z Duchcova a mám nájemní byty v Mostě, tak tam se mi spíš vyplatí nejezdit, tak v Mostě třeba si dám realitku, která to za mě zprostředkuje. Promiň jenom, jak to je daleko? Duchcov a Most je řekne 25 kilometrů. Takže abys jezdil na prohlídky a něco, tak. Za to jako nevyplatí. Každopádně já už v současnosti mám správce, který se mě o všechno stará a já už vlastně jakoby aktivně do tohohle procesu nevstupuju. Ale nemáš ho asi dlouho. Pokud si vzpomínal, tak si říkal, že pořád ti to ten čas jako zabírá a postupně na něj tu práci předáváš, ale... Tak, samozřejmě... Já se chci o těch problémech a těch rizikách bavit třeba v té druhé části, jo, ale jak je to s tím jako... Před tím, co si člověk nezřídí sám, to nemá, ano. Že jo, nikdo to neudělá tak dobře, tak hezky, ano. Jako ty. Musím říct, nikdo ty věci nezařídí tak dobře, jako když tam prostě cítíte to vlastnické právo. Prostě nikdo nebude tak dobrý hospodář, to je ale přirozený a tak to je. V současnosti už mám čtvrtýho správce. V průběhu, řekněme, já nevím, možná 4 let asi. A nedovedu si to představit, že by to dneska bylo jinak. Už by toho bylo jako moc. Jsem náročný, protože nechci mít starosti. Jsem zvyklý, tím jak jsem s IT, jsem opravdu zvyklý řešit jako věci na dálku a v tom pronájmu. Ne vždycky všechno samozřejmě na dálku jde. Ještě asi procesně, jako aby všechno bylo jako pintlik. Přesně tak. Papírově. Přesně tak.
Takže správce pro tebe spravuje nemovitosti od údržby, anebo ji pomáhá třeba s podpisem smluv, zadání všechno. Nájemníku, prostě všechno. Má, když to řeknu, generální plnou moc a ať se stará. Takový je v podstatě moje zadání, já chci vědět, co se děje a případně chci rozhodovat o penězích, to je pro mě důležitý, ale věci operativního charakteru budu radši, když nebudu vědět, protože samozřejmě vážím si svýho jakoby volného času a ty mentální kapacity a potřebuji používat jinde, než abych řešil, že někde kape samozřejmě kohoutek. Ano. Jsou věci, kde se musíš rozhodovat ty, že koupíš další byt, anebo jestli něco koupit nebo prodat, nebo co s neplatičem, ale jako právě ta opravdu asi ta hrubá údržba je hodně tak. Těžká, je to lepší jako na někoho spíš předmísta dedikovat. Jednoznačně. Je to hodně zajímavý, takový chudáku s 60 bytama tady nemývám hodně, já ti v tomhle tom hrozně fandím. My uděláme krátkou technickou pauzu. My budeme rádi, pokud třeba byste měli nějaký dotaz, můžete ho přidat do komentářů nebo dát odběr našim videím. A v té druhé části se podíváme hlavně na ty všechny problémy, které s tím asi můžou vznikat. Od neplatičů, od nájemníků, od správy, od agendy. Takže za chvilku jsme zpátky. Tomáši, já se dostanu trošku dál. Já si myslím, nebo mě to potvrdí, ale spravovat 60 bytů musí být hrozně náročný na papírování. Nepochybně. Ty tím, že jsi z IT, tak tě dohnalo vlastně ta krize toho, že jsi asi to nezvládal úplně technicky a papírově udělat všechno sám. Tak jsi na to naprogramoval aplikaci a lidi můžou najít na zvládneme.cz. Je to tak. Jak to prosím tě vzniklo? Jako, taky ze dne na den, že, nebo při 10 bytech si už začal zjišťovat, že to je problém, nebo že Excel nestačí a lístečky na ledničce? Nebo... Tak stejně, jako jsem slyšel, že ty si vlastně řešil svůj vlastní problém, ano. Tak já jsem řešil ten svůj, že v momentě, já bych řekl, to byl tak rok 2014, jsem pocítil to, že Excel je fajn, ale že zkrátka ho člověk jako tak ohýbá a že to není tak jako systematizovaný a že udržet to tak, aby třeba do toho mohl vstoupit jako někdo další a spravovat to bez té znalosti, kterou mám já jako dlouhodobý nositel té znalosti, tak je to těžší. A když už teda jakoby jsem majťák, tak jsem si řekl, pojďme, naprogramujeme si aplikaci, dáme do toho týden práce a bude to hotový. Kolik týdnů to bylo? Nakonec těch týdnů bylo víc a vlastně se to nezastavilo. Mm-hmm. Programujeme to do dneška a původní vize byla, že udělám fakt úplně jednoduchý software a nebudu se vůbec snažit jít do něčeho komplikovanějšího. To jsem si taky říkal s monitorem dražeb. V momentě, kdy vlastně člověk si zvykne na určitou automatizaci a když už tam ty data má, tak by si přál, aby to dělalo ještě to, to, to a to. Mm-hmm. Když tak to tady ukážu pak na video, protože se mi líbí, když tak nějaký ukázky z té tvé aplikace, protože jsem měl do ní šanci nahlídnout a je to super, že tam vlastně jako si hlídáš. Co si tam vlastně hlídáš? Komu pronajímáš? Nájemníky? Jasně. Komu pronajímám? Jestli ten člověk zaplatil? Kolik dluží? Dále taky měřáky, to znamená, jestli třeba náhodou nespotřebovává víc vody, než si předplácí. K tomu se dostane, to mě zajímá, jak to často třeba jako ověřuješ. Jasně. Ty to máš napadne na banku, takže ti to jako v momentě, kdy přijde peníze na účet, tak se ti to spáruje. A pak si mi tam líbily ty statistiky. Ano. Jako jak dlouho tam jsou ty lidi, kolik platí, kolik lidí je potřeba vyřešit. A ty vlastně na to máš napojený toho správce a on ti podle toho může dávat nějaký úkoly, který on jako řeší? Přesně tak. Je to, řekl bych, standardní cloudová aplikace, ke který se můžeme připojovat oba dva. Každý máme svůj profil a můžeme vlastně komunikovat, já mu zadám úkol, on mě na něj odpoví, to znamená, máme mezi sebou takovýhle komentářový vlákno. Takže si vlastně pořídíš bytovou jednotku, tam si ji zaneseš a vlastně veškerou evidenci těch lidí, smlouv si vedeš na tohletou bytovou jednotkou. Přesně tak. A ještě využívám cloudový úložiště souboru Dropbox, což je v podstatě něco jako Google Drive, kdyby diváci nevěděli. Tam vlastně skladuju si všechny soubory, které se k
ty nemovitosti vážou. Takže si tam třeba, to jsem asi přehlíd, jestli tam třeba jako nahráváš fotografie nebo přesně smlouvy, jo, jo, abys měl prostě všechno. Na jednom místě, mám to sdílený do tabletu, do počítače, kolega to má nazdílený a stejně tak to vlastně mám nazdílený i do té svojí aplikace. Ty blázny milu, co si udělají, řeknou si, hele, za měsíc to dáme dohromady, bude to stát 20 tisíc a tak. My už se v tom babráme 6 let a furt to není ono. Jako. Dobře, takže máš aplikaci, ale ta pomůže jenom s nějakým tím, aby ses asi nezbláznil z těch stohů, těch papírů a z toho, co máš dělat. Mm-hmm. Ale teď mě zajímala jedna věc. Jdu, najdu si nájemníka na sociální síti, jdu a jdu s ním uzavřít nájemní smlouvu. Jasně. Jak řešíš nájemní smlouvy, jak řešíš kauce? To znamená, máš právníka, kde to podepisujete, nebo máš už nějaký vzor vypracovaný, protože ty asi máš už ověřený tím množstvím těch nemovitostí. Nájemní smlouvu mám ji zvalidovanou právníkem, tehdy, když byl nový občanský zákoník, tak jsem samozřejmě si ji nechal jakoby upravit nebo zkontrolovat. Každopádně to, co mi přijde jakoby třeba na mojí smlouvě nejzajímavější, tak je, že ji mám vedenou jako formulářovou, to ti tady můžu ukázat. Kdy vlastně všechny důležité informace jsou na úvodní stránce a já tak vlastně nemusím, je to zase udělané tak jednoduše, takže aby to... vyplňovací formulář, ty si to vyplníš, vyplníš žlutý pole. Přesně tak. A jakoby je to zase o něco jednodušší pro toho správce, že nemusí číst jednotlivý ustanovení té smlouvy, kde se jakoby velice často zanášely chyby, když to tady je to udělané tak, aby to i ten blbec opravdu pochopil. Tím jsem nemyslel toho mýho správce, ale opravdu jako každýho, kdo s tím, já jsem si to říkal, kdo s tím to přijde jako do styku. I já. Tebe taky ne. Abych to i já pochopil. Tak. Ukážeme případně, ty si říkal, že bychom mohli dát lidem třeba určitě tu smlouvu ke stažení. Jasně. Takže pak dole pod videem najdete link na tu smlouvu. Mně to přijde jako zajímavý, protože de facto, Adel, my se živíme jako hlavně automatizací, abychom jenom automatizovali věci, které člověk nemusí jako opice dělat pořád dokola. Jo. Takže on jede klidně za tím člověkem podepsat s ním nájemní smlouvu, za tím nájemcem. Jak to máš s kaucemi? Protože točili jsme video třeba s Pavlem Řehulkou, který právě říká, že jak správně pronajímat byty, že máš mít všechny ty procesy a všichni vědí přesně, co máme dělat, no a pak se to jako každý třetí, pátý krok se přeskočí. Jasně. Paní teďka zrovna nemá na kauci, tak se nejberou dvě, ale jenom jedna. Jak tohle, jak jsi hodně jako poctivej v tom papírování a v těch kaucích? Kauce chceme. Standardně bereme opravdu jednu kauci. Je pravda, že třeba na tom severu Čech to prostě jako není jednoduchý a buď budu čekat třeba o měsíc déle na toho nájemníka, ale... Musíš hodně odmítat? Jako třeba kolik ti přijde lidí třeba na ten pronájem, a kterých jako nám je jeden z pěti nebo... No, když už jdu na prohlídku anebo kolega, tak jako už bych si měl být jako poměrně jistý, že s tím člověkem aspoň tak nějak rámcově chci spolupracovat. Takže začínáš prověřovat už při prvním nějakém hovoru nebo že ti ten přesně člověk napíše. Už když se třeba s tím člověkem samozřejmě volám, nebo kolega, tak jako už to hodně jako poznáte. To, jestli ten člověk je schopen složit jako jednu kauci, to taky hodně samozřejmě hodně ukáže. Hodně říká, jestli to jako má smysl a pokračuje. Přesně tak. Nebudu říkat, spoustakrát jsem se spálil, kdy třeba člověk chce být jako hodnej, chce být lidumil, vezme si toho člověka do toho nájmu, on zaplatí první splátku kauce, ale na druhou už se jako nedojde a nakonec to prostě skončí tím mínusem. Takže těch peněz, které já osobně jsem odepsal, tak je opravdu spousta, jsou to 100 000 korun. Beru to jako školní a beru to jako i vlastně odraz toho, jak kvalitní portfolio těch nájemních bytů máte. Když budete mít prostě na Praze 1 apartmány, tak vysoce pravděpodobně budete mít 100% uhrazenost. Když budete mít třeba byty i některý v horším stavu, tak samozřejmě podle toho tam seženete toho nájemníka a s tím i návazný problémy. Já vím, asi jako byty na Praze jedna dobře, ale když to bude ten byt s tím nájmem za těch 100-200 tisíc měsíčně, tak asi určitě, ale si myslím, že běžní lidi, kteří pronajímají běžný byty v Praze, jako ty pronajímáš 2-1 na severu, tak když pronajímá někdo 2-1 tady, tak já věřím tomu, že ty problémy ty lidi mají úplně stejný. Jo? To by mě taky zajímalo, když tak jako názor. Já si to nemyslím, já jsem svýho času měl vlastně 2 roky držení byty tady v Praze. A v současnosti ten trh, jak se vyvíjí, tak prostě já říkám, že každý byt, který je obyvatelný, tak vám za něj lidi utrhnou za tu správnou cenu v ruce. Ano. Takže já se jako domnívám, že spravovat byt v Praze je výrazně jednodušší, protože ty nájemníci prostě vy máte strašně moc jako
Jasně, máš ten, trichtýř jako mnohem větší, který ti přijde jako do toho konce, ale že tam můžeš špatně vybrat a že pak bude problém, to se stává taky. Samozřejmě. Ale určitě jako šance toho výběru. Je to biznis a riziko tady vždycky je, takže samozřejmě ten člověk, který nemá rád riziko, tak by to měl svěřit někomu jinému, nebo se do toho nepouštět. Na druhou stranu prostě pro mě Praha je, když mi jako někdo bude vyprávět o problémech v Praze, tak já se jako usměju, protože ten člověk pravděpodobně jako neví, jaký problémy můžou samozřejmě nastat jakoby třeba u nás na severu Čech nebo kdekoliv jinde v regionu. Možná jsme neodpověděli na tu otázku, takže když už teda jdeš na ten výběr nebo na tu schůzku, tak už asi pravděpodobně to dopadne. To znamená, ten člověk ti potvrdil, že má peníze na kauci, tak. Máš jeho údaje, který ti řekl, máš připravenou smlouvu, když jdeš na tu schůzku? To bych řekl, že ještě ne, to jo, si myslím, jo. Že to je většinou nějaká první prohlídka teda, a teprve potom je smlouva. Tak. Co všechno prověřuješ? Centrální určitě exekuce. Takže centrální evidence. To je pro mě jakoby alfa omega, protože pokud vím, že ten člověk má exekuce. Pane Kučero, ale já mám jenom jednu. Je to na 6 tisíc a já to příští měsíc zaplatím. Ale to je úplně v pohodě. Já mám spoustu nájemníků, který mají exekuce. Aha. A nemám s tím problém. Uh-huh. Ale když jich budete mít 10 a budete tam mít 3 poslední exekuce za poslední 2 měsíce, tak vím, že se vám začal jakoby ten život trošku sypat, uh-huh, a že opravdu teď jako řešíte akutní problém. A vím, že by ten problém byl vlastně přenesený na mě. V takovém případě to pro mě jakoby není zajímavý takovýho člověka ubytovat. Jo, my právě ověřování lidí v centrální evidenci exekucí připravujeme, protože tam bude přijde zajímavý to, že si zjistím, kolik tam těch exekucí je a případně nějaký nominál. Ono tam člověk jako nikdy nezjistí tu celkovou výši toho aktuálního dluhu, ale minimálně ten počet a ze kdy jsou. A to je docela zajímavý, že jako ti exekuce nevadí, ale že se díváš i za to, jako kolik jich je, kdy vznikly, protože i ten člověk potřebuje bydlet a pokud potřebuje bydlet a má jednu exekuci, tak to prostě problém není, protože on vždycky na to nájemní ty peníze sežene. Že? Může se stát, že člověk prostě měl v životě smůlu, mohlo se něco stát, to jsou prostě objektivní věci, které se stávají. Druhá věc je, jak se k tomu postaví, a když se k tomu člověk postaví dobře, a snaží se plnit svoje závazky. A zvládne to a dostane se z toho tak možná. No dobře, takže kauce, na tom vždycky trváš, minimálně jedna. Uzavřeš smlouvu, předáš klíče, energie si přepisujou lidi na sebe, nebo... Přepisujou si je na sebe, ve výjimečných případech je třeba mám já. Na druhou stranu už jsem se taky hodně spálil, když jsem ubytoval nájemníka, a slíbili mi, že si teda jako zajdou na ten čas přepsat tu elektřinu, ten plyn. A byl jsem nedůsledný. A v podstatě jsem to neřešil, párkrát jsem je zaurgoval, tak už si to přepište. No i já, ale oni přestali platit. A tak jsem se teda s nima rozloučil. A přišel mi samozřejmě nedoplatek od elektřiny, od elektrárny, že jo. Aha. Takže potom se to nakumulovalo, jednak nezaplacený nájem, velká spotřeba vody a ještě spotřeba elektřiny. To je školní, který prostě si člověk... A pak už to kauce vlastně to ani nepokryje. Přesně tak, přesně tak. Hele, a jak se to dá ověřit a být v tom důsledný? Já jsem byl vždycky spekulant, že jsem kupoval a prodával. Takže když jsem kupoval, tak jsem viděl, že si musím všechno zařídit sám. A když jsem prodával, tak jsem zase viděl, že už to kupují noví lidi, kteří si to zařídí už kvůli sobě, protože jinak bychom je, já nevím, po měsíci odstřihli. Ale u toho nájemníka, jak si to ověříš? Prostě, že ti přijde nějaký vyúčtování, ukončovací smlouva z těch sítí? V současné době je strašně perfektní, že dneska jsou ty systémy online, takže no, já vidím, jestli ta smlouva tam stále visí nebo ne. Ale dneska jsme najeli na model, že spolupracujeme s externím subjektem, s pánem, který prostě se živí přepisama energie. Jo. A já mu jenom takhle, on má od nás plnou moc. On dostane prostě dokumenty, tady je nájemní smlouva, tohle je kontakt na nájemníka, on se s nima prostě do jednoho, dvou dne skontaktuje, zajede za nima, přepíše to, já vím, že to proběhlo a nemáme s tím starosti. Můžu se zeptat, jestli za tu službu platíš, nebo je ten člověk živej z provizí těch regulátorů, nebo těch poskytovatelů těch energií? Těch poskytovatelů energie, takže já nic neplatím, takže pro mě to je win-win situace. A pokud oni nechtějí, tak si to můžou zařídit sami, ale pro ně to, pro ty lidi to je většinou taky zase zajímavý a ten člověk si nedělá. Takže nic neplatíš a máš to vyřešené. Svého času jsem se i zkoušel být jakoby zprostředkovatelem prodeje energií, ale řekl bych, že to jako není úplně tak jako jednoduchá záležitost a že spousta těch přepisů, které jsme chtěli udělat, tak prostě padala
Něco tam chybělo, to znamená... Jo, tam chybí, ano, nedodal občanku, nebo tam chybí něco, nějaký prohlášení. Takže jako není to úplně jednoduchý a říkám si, než s tím mít starosti, tak jsem to radši přenechal někomu, kdo se v tom fakt vyzná. Ševče, drž se svého kopita radši. Asi tak. Dobře, takže vlastně necháváš převádět ty energie, pak si to teda pohlídáš, že to je převedený, no a pak už to je jednoduchý, pak už teda jako jdou ty nájmy jenom. Kdyby to bylo takhle jednoduchý, tak by to bylo samozřejmě fajn. Občas se samozřejmě stane, že někdo vypadne, jako... Máš nějakou statistiku, nechci úplně jako číslo, ale jako orientačně máš přece už velký vzorek, mm-hmm. 60 bytů. Jestli většina lidí třeba u tebe fakt bydlí dlouhodobě jako rok, dva, tři, mm-hmm. anebo jestli se ti to často mění. Jo, třeba i právě díky tomu severu, dovedu si představit, jasně. že seš v Praze, dají se tady vydělat dobrý peníze, seženeš nájemníka, on tam prostě bude 3-5 let, dokud ho nevyhodíš, nebo mu nebude ještě zdražit nájem, tak většinou se lidi třeba ty peníze mají. Jak to je na tom severu? Já bych řekl, že v tom mém portfoliu v podstatě polovina lidí bydlí opravdu dlouhodobě, to jsou nájemníci 5-6 let úplně v pohodě. Mm-hmm. Takže třeba od té doby, co jsi to koupil, oni přišli, tak tam od té doby jsou. Přesně tak. Mm-hmm. Což je pro mě opravdu jako výhra, protože nemám starosti. A potom z toho mého portfolia bych řekl, že třeba jednou měsíčně prostě nájemník skončí, buď neplatil, anebo prostě odchází. Ono to je to strašný číslo, když máš jeden byt, ale když jich máš. Jasně, jasně. Tolik, ano. Jasně, je to agenda, musí to člověk neustále řešit, ale proto tam už je ten správce při 60 bytech, už by to bez toho nešlo. Každopádně, s nějakou fluktuací počítám, je to asi přirozený a tomu se člověk nevyhne. Nějaká neobsazenost. V podstatě, jako řekl bych, i minimální, že nejvíc nestává se mi to, že bych měl dlouho neobsazený byt. Ta poptávka po nemovitostech je, když člověk nešponuje úplně ceny opravdu vysoko, tak vždycky za tu správnou cenu toho nájemníka fakt sežene. Takže ne, ano, protože jsou varianty, že buď hledáš, a to je většinou ten problém těch lidí, že mají jeden byt, chtějí našponovat nájem, aby z toho dostali co nejvíc, protože prostě musí platit hypotéku a tím pádem pak mají 2-3 měsíce byt neobsazený. Jasně. A pak jsou naštvaný, že vlastně na tom jakoby tratějí, protože mají velkou neobsazenost. Jasně, jasně. Hmm. Tomu já se snažím vyhnout. Samozřejmě úplně nejlepší, když máte krásnou nemovitost zrekonstruovanou. Prostě nový podlahy, nová kuchyně, krásná koupelna. To se pak samozřejmě obsazuje lépe. To mě mimochodem napadá hnedka další otázka. Mm-hmm. Ty koupíš byt a rekonstruuješ ho? Nebo tam dáváš nějakou, jako, dovedu si představit, že ne všechny nemovitosti jsou ty krásný, hezký, který kupuješ a často jsou vybydlený, opotřebovaný, vyměňuješ nábytek, necháváš to tak, jak to je, jako nějaký procentuálně. Začnu zase od konce, snažím se pronajímat byty nevybavený, protože na severu Čech to zkrátka takhle jakoby není standardem, v Praze po vás nájemník chce třeba pračku, základní nábytek, protože se třeba stěhuje častěji, na severu Čech se předpokládá opravdu ta dlouhodobá, doba, kdy ten člověk bude bydlet, takže nevybavený. Takže i bez pračky, bez ledničky, bez ničeho. Prostě fakt, že ten člověk přijde a všechno si zařídí sám. Přesně tak. Mm-hmm. Určitě byty rekonstruují, nicméně neříkám, že každý, protože jedná se samozřejmě o relativně jakoby náročnou akci, kdy řekněme na 2 měsíce musíte odstavit byt, který vám nenese výnos. Ta rekonstrukce může stát od 120 do 150 tisíc korun. Průměrný nájem se ti pohybuje kolik od toho bytu 2-1? Včetně energií, třeba pro 2 lidi to bude tak 7 tisíc. Hmm. Takže řekněme, já nevím, 6 tisíc korun. Takže ti vlastně tou rekonstrukci oddaluješ tu dobu, kdy se ti to začne vracet. Na druhou stranu zase z hezké nemovitosti je ten výnos jako třeba pravidelnější, protože tam nehrozí tolik to nebezpečí toho nebezpečného nájemníka, který nezaplatí. Já vůbec si jako netroufnu, že si můžeme říct jako nějaký vyšší standard střední, nebo, ale to znamená jako zařízeš to tak, aby to bylo čistý, vymalovaný, nevybavený, ale jako žádný vyšší standard, nebo jako já nevím, kvalitnější kuchyňskou linku, nebo nějaký rekonstrukce, jako víš, kam se ti asi snažím Rozumím. Dostat, jo? Protože když koupíš něco po někom, co má 20 let, tak je to v dost strašném stavu. Jo? Takže... Pokud bys u mě poptával byt, a chtěl by si saunu, tak by si u mě asi nenašel. Pokud, řekněme teda, ten vyšší standard, tak jak já ho vnímám zkrátka, tak to je zrekonstruovaný bytový jádro, to znamená prostě nějak jakoby nově, moderně prostě obložená koupelna a kuchyňskou lingu beru nějakou standardní, spíš levnější,
protože... Počítáš s tím, že se možná jednou za čas bude muset třeba vyměnit? A... Přesně tak, jako by jsou případy, kdy tamhle něco upadne, tady něco. Nemůžu prostě věřit, že ten nájemník to vždycky nechá v tak dobrém stavu, jako to dostal. Takže radši spíš dám levnější kuchyň. Jako nechci jmenovat, ale prostě jsou to klasicky asi jako z velkých nějakých marketů, prostě třeba. Z marketů a koupíš. Ale přes internet, a... ano, jsou to jakoby většina těch bytů, který mám, tak jsou prostě v panelových domech nebo v bytových domech cihlových a to jsou řekněme nějaký standardizovaný prostory. Takže tam kupuju ty standardizované kuchyně, které jsou spíš levnější. A ten správce ti to montuje, nebo si to vždycky necháváš zařídit? Spíš si to nechávám zařídit. No. Někdy třeba i ty nájemníci byli aktivní a šikovní, že si to jako udělají sami. Uh-huh. A s takovými lidmi já spolupracuju nejradši, protože vím, že k tomu budou mít zase trošku vztah. Mají k tomu pak úplně jiný vztah. Tak. Takže jsme koupili, zafinancovali, pronajeli. Mimochodem, teda ty lidi už platí, víme, v jakým to je standardu. Ještě by mě zajímala jako jedna věc, hypotéka na 10 let, na 20, na 30, protože dovedu si taky představit, že dneska jako hodně lidí nemá rádo ty dluhy. A já tvrdím, že jako dluh koupit si dovolenou je něco jiného, když si koupím jako nemovitost. Jednoznačně. Ale dovedu si představit, že ty lidi jako řeknou, hele, hypotéku na 17, na 15, na 14, jako na co nejmíň let, aby co nejmíň přeplatili, protože to je nejvýhodnější. Že? Jasně. A pak najednou mají obsazenost 10 měsíců ze 12 a 2 měsíce musí hypotéku platit ze svého a nejde jim nájem. Jak ty tohle to řešíš? Pro mě, já vlastně jsem dlouhodobý investor, já říkám, že investuju na 30 let a investuju na růst, to znamená, že zítra budu chtít vyrůst, pozítří budu chtít vyrůst. Nic ale není nekonečný, žádný růst není do nebes. Takže když chci růst, tak jednoznačně potřebuji splátky co nejnižší. To znamená, že hledám co nejdelší splatnost. Takže když mohu, volím 30 letou. Vzhledem k tomu, že banky už se na mě dívají jako na realitního investora, tak mi dávají nejčastěji 20 letou. Ale i tak to je lepší než ta 15 leta. Současně bych zmínil, a to jakoby často ty lidi si to jako neuvědomují, že oni si vlastně dneska můžou vzít 30-letou hypotéku, ale dají si na 5-letou fixaci. A po těch 5 letech se můžou rozhodnout podle své životní situace, jestli si to třeba zkrátí na dalších 10 let, nebo jako na 10 let, nebo jestli třeba si to teoreticky i roztáhnou zase na dalších 30 let. A taky takže... platí to, že to, co změnila, že Česká národní banka přístup a jako maximální sankce u mimořádných splátek hypoték, tak dneska to jsou řády desítek tisíc korun, když se rozhodnete splatit i hypotéku s dlouhou fixací, jo? Takže zase ty banky mají trochu menší páku. Teď mluvím proti bankám, ale jako jsou to naše peníze. Je mi bank trochu líto, ale vím, že to je pro nás jakoby velice výhodný a že počítám s tím, že do budoucna ty úvěry, které teď mám třeba za 3,5%, takže se jich budu snažit v dohledné době zbavit a refinancovat si to pak zpětně někde. Jako pokud se tomu člověk jako nevěnuje nebo to nikdy nezažil, tak si myslí, že se tady bavíme o nějakých drobných, ale já jsem se hypotékám věnoval jako řadu let a řešil jsem problémy lidí, kteří si vzali hypotéku na 5 milionů, vzali si 5-letou fixaci a když třeba za 2 roky přišli s tím a řekli, hele, zažil jsem třeba zdravotní problémy, děti, rozvod, museli se stěhovat, a řekli prostě musíme jít pryč, tak nebylo vůbec od věci, že banka třeba chtěla 15 až 20% sankci za předčasné splacení. A ono jako když chceš splatit 5 milionovou hypotéku, tak po roce dlužíš 4 miliony 970 tisíc. A pak za to, aby si vrátil bance necelých 5 milionů, zaplatíš vlastně milion navrch. A to bylo jako hrozný peníze. No to jo, ta situace je teď opravdu lepší. Takže to jako zaplať, protože se tyhle ty věci dělají. Už jsem si nechal udělat nějaké vyčíslení některých úvěrů a jsou opravdu, jakoby, řekněme, příznivý. Není to zadarmo, ale je to akceptovatelný. I ta banka je vlastně na tom bytá. Takže... Máš lepší úrokový sazby než klient? Já si myslím, že ne, protože jsem problematický klient z toho pohledu, že už toho mám hodně. Chci samozřejmě co největší LTVčko. Kolik dáváš vlastní akontaci? Co nejmíň. Vždycky se snažím... Co nejmíň banka chce? jako takhle. Standardně jedu na 80% LTV s tím, že... To znamená, dáváš 20% vlastních zdrojů a 80% tak. Financuješ s bankou. Tak, ale tím vlastně, jak mám spoustu nemovitostí, tak vlastně, jak se ty úvěry postupně splácí a ceny rostou na nemovitostech, tak se mi už daří některé ty nemovitosti zastavené v minulých úvěrech vyvázat a tím vlastně získávám další nemovitosti vhodné pro zástavy. Takže z mého pohledu ideální úvěr je takovej, kdy vlastně banka mi půjčí 100% peněz na nákup té dané nemovitosti, ale já ji vlastně zajistím těma jakoby dalšíma volnýma nemovitostma.
Jasně, takže jak vzrostla cena nemovitostí, tak. Když jsi sem ručil třema bytama za jednu hypotéku, dneska už na tu hypotéku stačí dva byty a ten třetí můžu použít přesně třeba na další úvěr. Na další takže kdybych někomu něco takhle investorům doporučil, tak si určitě přepočítat opravdu, kolik mají teď LTV poměr. To znamená udělat si přecenění hodnoty té nemovitosti a třeba i ze dvou zástav prostě se snažit tu hypotéku převíst na jednu, aby se to dalo optimalizovat. Přesně tak. No dobře, přicházíme asi, jako si myslím, k tomu horšímu, k tomu nepříjemnějšímu, a to jsou dluhy. Mm-hmm. Dovedu si představit, a na prstech asi ne úplně jedné ruky bych spočítal, jak velkou máš splátku hypoték. Jasně. Takže i když máš splatnost na 30 let, mm-hmm. máš hodně úvěrů, tak pokud někdo vypadne, tak když vypadne asi jeden za měsíc, tak to nevadí. Pokud by vypadlo 10 lidí nebo 10 bytů na dobu 3 měsíců, už by to mohl být problém v tom cashflow. Jak se tady s tím pereš? Moje splátka, budu otevřené, je zhruba asi 143 tisíc korun měsíčně v současnosti. Měsíčně. Ale i na tom inkasu toho nájemního samozřejmě vyberu jako o něco víc, takže... Chceš to říct, nebo nechceš, jenom aby si to lidi vedli představit, já nevím. Já si to teďko nedovedu představit, kolik je to bez těch služeb, to znamená, jestliže v inkasu měsíčně 400 tisíc na nájmech, tak samozřejmě část toho musím odvést. Dobře, prostě kdybychom řekli 300, třeba. Ono to nikdy nebude sedět, ale prostě 300, ale 140, 150 tisíc jsou je výše měsíční splátek na hypotéky. To znamená na 50%. Nebojím se toho, jakoby to by opravdu musel proběhnout velký exodus těch nájemníků, což se ale nestane, protože opravdu mám to diverzifikovaný počtem, ale i lokalitou. Takže nevěřím, že by se tohle mohlo stát, to by... Jako to riziko je asi malý, že by... To riziko je opravdu velmi malý. Dovedu si představit, kdybys pronajímal bytový, pardon, nebytový jednotky nebo obchodní prostory, že někdy vedle postaví konkurence nový skladový prostory, ale když máš byty na bydlení, tak asi... I třeba ne za cenu 100% nájemního, ale kdyby se od 1000 korun snížil, tak zase rychle se schopen pronajmout. Jasně. Takže... Určitě, i kdyby přišla krize, tohle to vždycky můžu udělat a vím, že to prostě vždycky přežiju, takže z tohohle jako strach nemám. Dovedu si i představit, že v případě bys hold nouze musel jeden, třeba dva byty prodat, aby nějaký cashflow se na dobu, já nevím, půl roku, roku. Určitě. I to může být jako záložní plán, takže já to v podstatě jakoby z mého pohledu já tady vlastně nevidím jako riziko. Uh-huh. To riziko, který je největší riziko, který tady je, tak je špatný management. Uh-huh. A ten mám samozřejmě ve svých rukou. Uh-huh. Takže dokud jsem živ a zdrav a jsem schopen si to manažovat, tak by mě tyhle ty patálie neměly potkat. A žádnýho pronajímatele. Ale přesto jsou. Jsou, samozřejmě. Přiznám, jakoby tak... No, protože jedno jsou asi nájmy, a pak bychom mě zajímali ještě takový ty průšvihy a ty fakaty, jako těch samotných nemovitostí. Jo? Takže asi každému jasný, že jako nájemník dneska má poměrně velký práva. Mm-hmm. A mě by zajímalo, co řešíš v momentě, kdy ty lidi jako neplatí, jsou problémoví, nebo možná jenom neplatí, to, že jsou problémoví něco jiného, ale jako prostě nezaplatí nájem. 15. nepřišly peníze. Samozřejmě voláme jim, píšeme jim SMSky a tak dále, upomínáme. Řekněme, že dáváme nějakou dobu hájení, není to tak, že by den po splatnosti a už stěhováci běží, to ne. Řekl bych, že jsme někde ve středu slušně, snažím se to řešit vždycky slušně. Jasně, tak pokud někdo dva roky platí a teď má jeden měsíc vynechá, tak se to stát může. A přesně tak. Kvůli tomu vyhazovat a hledat někoho, koho si zase musíš prověřit a můžeš špatně vybrat, je rizikový. Jasně. Samozřejmě, když bych chtěl být tvrdý manažer a jenom bych se orientoval podle čísel, tak spoustu třeba rozhodnutí jako dělám, bych jako třeba neudělal. Uh-huh. Ale na druhou stranu obchodujeme jako s lidskými osudama, takže se snažím jakoby najít někde nějaký balanc mezi nějakou odpovědností a zároveň... Dobře, ale lidi toho nikdy zneužívají, protože samozřejmě. Z toho, co říkáš, tak jako je to o tom, že někdy člověk poleví. Jak se chováš v tom případě? Jako máš ty smlouvy tak neprůstřelný, že jdeš za právníky, nebo prostě radši tam čtyřikrát zajedeš, vysvětluješ, přesvědčuješ? Někdo to řeší tím, že silou prostě, ale to nevím. Jasně, řeknu zase otevřeně, my sílu jakoby nepoužíváme, snažíme se člověkem mluvit telefonicky, pak i třeba osobně, když ten člověk není doma, tak mu necháváme na dveřích vylepený papír, že jsme tam byli a že se ten člověk má ozvat. A musím zaťukat, nikdy se mi nestalo, že by nájemník nechtěl jakoby dlouhodobě opustit svoji nemovitost. To znamená, vždycky všichni tu svoji nemovitost, tu moji nemovitost, ve které bydlí, neopustili.
A stává se někdy to, že třeba využíváš notářský zápisu, protože ne. Prostě klasická nájemní smlouva a doufáš, že prostě tak přístupem a aktivitou. Přijde mi to už jako trošičku za hranu. Já chápu, že lidi můžou mít jakoby řadu špatných zkušeností a svým způsobem je to dobrý management, ale z mého hlediska už je to třeba jakoby za hranou a nechci to takhle dělat. A vím, že jakoby na to můžu možná já doplatit, ale prostě to takhle nechci dělat. Já se ptám z toho důvodu, že ty jsme tady řešili problém přesně byt po babičce, pronájem, přišla paní, chci to, hrozně to zajímá, dvě kauce. Nastěhoval se tam se dvouma dětma a od té doby nezaplatila ani korunu. A prostě říká, jestli chcete, tak mě tady odsaď vyhoďte. To se mi nestalo. Což je dobrý vědět, protože já mám pocit, že všichni lidi říkají, bude tady nějaká dražba nebo něco, já třeba to jako beru na ten svůj biznis. Co když se tam něco pokazí? Co když exekutor, já nevím, bude nějaká chyba v příklepu? Co když dá někdo něco? Říkám, já nevím, já jsem koupil jako desítky nemovitostí a nikdy se mi to nestalo. Jako mi být jeden byt a takhle blbě jakoby narazit, to si myslím, že to je fakt taky jako pech. Ale určitě. Ty lidi, ať se nechají poradit od někoho, kdo tomu fakt rozumí. Jakoby pokud někdo má jeden byt a udělá hnedka špatnou zkušenost, tak věřím, že nad tím může jakoby úplně zanevřít, že to měl prostě třeba jenom smůlu v kombinaci s tou jakoby ještě neznalostí toho. Takže ty prostě z 60 vlastních bytů, který pronajímáš za 6 let, oni samozřejmě rostly ty počty, tak si prostě nikdy nenarazil na ten problém, který by nešel vyřešit postupně nějakým jako přesvědčováním, argumentací, aniž bys musel natvrdo odpojovat vodu, plyn a vyhazovat je prostě. Přesně tak. Sílou. Přesně tak. Možná jsem měl štěstí. Zatím se mi to jako takhle nepoštěstilo. Já si myslím, že to není jako úplně o štěstí, je to o přístupu a myslím, že taky o tom správném výběru na tom začátku. Je to taky možné. Že pokud jako obzvlášť třeba, když lovíte na sociálních sítích, můžete zjistit z těch sociálních sítí, jaký ty lidi jsou. Jak to se samozřejmě děláme. Aha, jak se vyjadřují, jak komunikují vůči okolí. A zdravíme otevřené profily na Facebooku. jo, ale to si myslím, že to je ten základ. Jo. Dobře. Jinak ještě bych řekl, ptal jsi se na ty právníky. Já si myslím, že tu smlouvu můžu mít postavenou dobře. Na druhou stranu to právo je v tom krátkodobém horizontu, kdy já ten byt chci okamžitě znovu pronajmout, to znamená v horizontu měsíců, je to právo opravdu bezzubý. To znamená, vždycky je lepší se snažit jakoby nějak domluvit, než spolíhat na to, že ho nějakou soudní cestou dostanu ven. Určitě, to by byla záležitost na roky a ty by, roky budu platit já. To by ti utíkají obrovský peníze a platíš hypotéku, nemáš příjem. Tak. Takže já vlastně s právníkama v této věci jako nespolupracuju, když už třeba vím, že u toho člověka, který teda zrovna nemá 10 exekucí, a myslím si, že z něho ty peníze můžu dostat, tak pošlu platební rozkaz, což je vlastně jako jednoduchá formulářová žaloba. A to je vlastně, to stojí pár korun a zvládne to udělat jako teoreticky každý. Takže tohle stojí vlastně institut. A nebo u právníka zase to nezaplatíš tolik, prostě ten platák je. Jo, ale je to opravdu jako jednoduchý, když se to člověk jako jednou podívá, tak jako pak už by to teoreticky při troše znalosti jako by mohl zvládnout sám. Třeba o tom někdy natočíme video, jak udělat platební rozkaz a neplatit. Děkuju. Pošli ho na mě. Mě by teďka zajímala jedna věc. Nemovitosti. Mm-hmm. Jako není to rohlík. To znamená, zajímají mě průšvihy, povodně, vytopení, zemětřesení nehrozí. Jako co všechno se může stát, jak se to dá vyřešit. Já vím, že samozřejmě jako opravit a všechno, jak hodně to třeba narušuje to cash flow a to, s čím by měli lidi počítat při tom realizaci těch vlastních pronájmů. Jo. Zrovna teď o víkendu mě zhruba v sobotu večer volali sousedi vlastně z jednoho bytu, kde v tom mém bytě asi praskla někde nějaká voda, prostě typický panelákový problém, začalo to protékat dolů. Na tyhle případy je potřeba být připravený, protože nájemníci, ačkoliv to mají v té nájemní smlouvě ustanovený, že mají si pojistit byt, tak to samozřejmě nedělají. To znamená, já jako pronajímatel mám vlastně pojistnou smlouvu, kde mám odpovědnost sjednanou za pronájem bytových jednotek a tyhle ty věci, které jsou vlastně pevně spojené s součástí toho bytu, tak když se něco stane, tak ta pojišťovna je schopna to hradit. A je to podle mě důležité, pokud chcete mít mezi sousedama klid, tak opravdu dostat těm svým jakoby závazkům, je to opravdu důležité. Jsem laik v pojišťovnictví, to znamená, to je smlouva, kterou máš ty jako pronajímatel, anebo uzavíráš prostě pojištění bytu a domácnosti na každou jednotlivou jednotku, kterou máš?
Protože už... dům je pojištěný, že jo, SVčkem. Jasně, ale to je jenom vnější obálka a chodby. Ale ty samotné byty už ne, takže já mám nějakou rámcovou smlouvu u jedné pojišťovny, kde mám vlastně všechny svoje nemovitosti. Jo. A když se něco stane, tak já jenom zvednu telefon, zavolám do té firmy, která mi to zprostředkovala a oni už to jakoby zprocesují. Měl jsem něco podobného, takže se jenom zeptám, to znamená, jenom dáváš pojišťovně třeba měsíčně statistiku, jaký nemovitosti máš, co jsi prodal, co jsi neprodal. To a vůbec. To, ne. Spíš, když mi přibude nějaká nemovitost nebo nějaká ubyde, tak prostě udělám, jako udělá se dodatek, kde se prostě do seznamu nemovitostí jedna přidá, přidá se tam pojistná částka, metry, já to podepíšu. Adresa, metry, kde to je. Tak. Já jsem měl něco takového při nákupu nemovitosti, že jsem měl vlastně jako rámec. Jasně. A každý měsíc jsem podával jenom report, jako co jsem koupil, co jsem prodal. Z toho se vypočítával jako jednodušší metodou pojistná částka. Vím, že jsem za to platil víc, jo, než bych jako dostal od nějaký komerční pojišťovny napřímo. Ale ta pohoda, to, že jsem kupovala, prodávala, nemusel jsem jako vždycky řešit, kolik to má metrů a všechno, to bylo, to bylo super. No a tak teda teď k těm průšvihům, to znamená, že zase jo, ty jsi pro mě zajímavý v tom, že máš to statistiku ze 60 bytů, když se tě zeptám, jak s tím máš často problém. Tak, jakoby strašně příjemnou věc na správu jsou panelákové byty, protože tam funguje společenství, když funguje, jakože většinou jo. A neberu prasklou žárovku jako problém při pronajímání bytu. Jo? Jako, takže rozdělil bych to určitě na nemovitosti, který člověk vlastní jako celek, to znamená činžovní domy a bytové jednotky v panelácích, tam je to úplně fakt jako bez problémů. V bytových jednotkách v panelácích tam v podstatě opravdu hrozí v podstatě vytečená voda a vyhořená elektřina. Oboje nemám vůbec problém řešit. Stává se to a já s tím vlastně počítám, i ty peníze, které vlastně inkasujeme, tak stejně počítám, že nějaký procento musí do té zpětné obnovy toho fondu. To znamená, že nemůžeš nikdy reinvestovat do toho nákupu těch nemovitostí všechno, co jsi vydělal, to znamená, vždycky máš nějaký polštář, který držíš právě na tyhle ty... Určitě. Určitě asi rekonstrukce a nahodilý opravy. Určitě, samozřejmě si nemůžu, velmi nerad pojedu na krev, co se týče financí. To si můžu dovolit opravdu jenom krátkodobě. Jasně, je ta příležitost. Protože už jenom vzhledem k těm splátkám hypoték, třeba který mám, tak opravdu musím si být jistý, že ty závazky svoje prostě vždycky dostojím, takže vždycky nějaký polštář musí být. Můžu vidět, jak je velký, jako třeba jen nějaký 2, 3, 5 měsíců jako nájmu. Já vím, že to dá si těžko. Tak 200 tisíc korun třeba. Jo, to znamená ne, takže řekněme ten měsíc, ale oni ty platby samozřejmě chodí v průběhu měsíce. A to by se nikdy nestane, že by jako nikdy nepřišlo 100% nájmu vždycky. To se nikdy nestalo, to musím zaťukat a doufám, že se to jako nestane. To by samozřejmě bylo jakoby velice nepříjemné. Myslím, že se tohle to nemusíš jakoby bát. Na co jsme zapomněli? Jako, já si myslím, že i pro posluchače je tady spousta zajímavých informací, protože tolik lidí neřekne napřímo, kolik platí, za kolik to koupili, jak je velký problém s tím splácením. To znamená obecně, když to jako shrnu, myslím si, že hodně asi dbáš na samozřejmě jako výběr nemovitosti, když kupuješ, tak to je asi jako logicky, aby ta cena... Věnuju se lokalitám, který znám, prostě chci působit ve svých lokalitách. Říkal jsi, že jsi měl něco i v Praze a opustil jsi to, protože právě ta lokalita hraje roli, že bys si skoupil... Když dostaneš zajímavou nabídku z Hradce Králové, půjdeš do toho? Nepůjdu. Musel by to být opravdu koupě-prodej, ale to já nedělám. Ne, na pronájem. To, do toho bych nešel, to by opravdu musel být činžovní dům za korunu a to ne. Ne, tak tady je úžasný to, že se vlastně jako tak soustředíš tady na to, že zase znám lidi, kteří prostě jako třeba jako řeknou Praha, Brno, Olomouc, já nevím, jako velký města, Hradec, Pardubice, že když to bude, tak tam klidně koupí, jo? A ty seš zase tak uniká v tom, že máš tolik bytů a ještě jako na malým poměrně prostoru. Já chápu, že to je kvůli pořizovací ceně. Že taky, určitě. Tolik. Ona ta výnosnost vlastně v té lokalitě, kde já působím, tak je výrazně větší na procenta, než je třeba tady v Praze. To je mimochodem zajímavý, máš nějakou statistiku třeba o výtěžnosti, jako kolik tak jsi schopen dosáhnout? Řekněme, že těch 10% ročně se dá dosáhnout. Takže zhruba což těchto, ale jakoby, jako nemám statistiky od nikoho, Praze to nejde, jako neuděláš. V Praze to nejde. Samozřejmě člověk musí počítat se ztrátama, rekonstrukcema, daněma, jo, ale zkrátka řekněme na tom severu Čech, je člověk schopen koupit nemovitost, kdy vlastně měsíční výnos je 1% nákupní ceny toho té nemovitosti. Ale samozřejmě to musíte očistit od spoustu těch nákladů, které ale jsou vlastně v každé další jiné nemovitosti.
Dobře, kontroly v rámci nemovitostí. Mm-hmm. Je to potřeba? Je to potřeba určitě kvůli tomu, aby zjistil, jestli nemovitost vůbec existuje, jestli stojí. Pravděpodobně kvůli energiím. Mě by zajímalo, jak to děláš, jak často, jestli lidi oslovuješ, jestli nahlídneš do bytu a zase jdeš pryč, nebo si něco opisuješ, ověřuješ. Jak to děláš? Nebo jak? Já osobně do těch nemovitostí nechodím. Mám na to samozřejmě toho správce. Možná jako každému je mi to trošku jako nepříjemný cizí rodině vlastně vstupovat jakoby do obydlí a ještě působit jako kontrolor. Možná ten důvod je, proč to lidi nedělají a pak přesně, to vlastně jednoznačně, nevštání. Jednoznačně. Na druhou stranu to odhalí jakoby strašně moc věcí, když vstoupím do bytu, kde vidím, že ten nájemník tomu bytu prostě dal svoji péči, kdy prostě si udělal, vymaloval, má tam hezký nábytek a tak dále, tak prostě vím, že ten nájemník je v pohodě a že se na něj můžu spolehnout, že až mi to jednou bude předávat, takže to pravděpodobně bude dobrý. A nebo když bude nějaký problém třeba s platbou nájemního nebo něco, tak víš, že to může být nějaký výpadek. Asi to je ten, nějaký ten pohled na toho nájemníka jako takový. Určitě, ale samozřejmě navštěvovat toho nájemníka by bylo jako velmi dobré, je to dobré. A já bych za sebe bych třeba doporučil jednou za 3 měsíce, mm-hmm. protože to je i zároveň frekvence, kdy chci mít aktuální data z měřáků tepla a studené vody. To znamená, že při té kontrole oznámíš jim to jako SMS-ku, nebo jim zavoláš, no protože říkal, že posíláte SMS-ky, nebo jim pošleš dopis. Nebo... Takhle, když jsou nájemníci platící a prostě známe se a víme, že je všechno v pohodě, necháme je vejt. Mm-hmm. Jo, ale řekněme, že u těch problémových případů samozřejmě děláme osobní návštěvy, kde prostě si třeba ty stavy těch vodoměrů chceme obsát, protože s tím mám taky bohaté zkušenosti, že většinou zajímá, to neskončíme. Ti lidé, kteří mají jakoby nejméně peněz a ve konci to končí tak, že nezaplatí jakoby několik nájemných. A mají největší spotřebu. Mají největší spotřebu vody. To znamená, oni vlastně tyhle lidé dodržují jakoby nejvíc hygieny z nás. Takže jako respekt jim, když to řeknu trošku v nadsázce. Kdo se tak často koupí? Kdo z vás to má? Kdo z vás to má? Takže tohle je fakt důležitý ty data mít. Já v té svojí aplikaci... Takže tam máš kontrolu a řekneš, že už jsem tam dlouho nebyl, řekneš správce, nebo jim tam hodí nějaký ticket nebo nějaký tak. úkol, on tam zajede. Tak, nebo pošle SMS-ku. Jasně, zítra přijedu na kontrolu, tak. Opíše stavy energii a zanese je do té aplikace. Přesně tak. A v té aplikaci mi vlastně se vygeneruje graf, jestli zhruba jsme na úrovni toho, kde to má být. To znamená, že ten graf ti udělá v případě tohle a ty říkáš, že tam se něco děje, možná být únik, nebo to je takhle a říkáš, co se děje. Často tam vidíte, můžeš že odhalit třeba větší počet obyvatel, no, vidíš, že to je úplně signifikantně v těch grafech vidět. Uh-huh. A i třeba i na teplý i studený vodě, že třeba v tom bytě bydlí jedna osoba, najednou si třeba najde partnera a teď prostě ta spotřeba opravdu stoupne, ale zálohy nebyly zvýšeny. A na to nepotřebuješ aplikaci, to jsou jako 4 čísla dané do Excelu a to ti vyskočí. Jednoznačně. Jako to je super. Určitě to jakoby jde, na druhou stranu musíš mít ty čísla. Mít... A když tam nepřijdeš rok, tak pak se divíš. Určitě. Jasně, takže na základě toho reaguješ zvýšením záloh. Přesně tak. Uh-huh. Aby pak nebyly zase velké nedoplatky. Aby ten stalo se mi to spousta krát a vždycky ty nedoplatky, a to jsou třeba nedoplatky 15-20 tisíc, není to výjimka, tak to byly nedoplatky za lidi, ze kterých už jsem ty peníze třeba nikdy nevymohl. To znamená, opravdu to jsou ztracené peníze. A... Takže ty jsi tam, jako říká, ono to všechno funguje, člověk podcení ty kontroly, nejde tam a za rok najednou zjistí, že tam prostě bylo víc lidí. Třeba, jasně. Obrovský únik energie, nebo ne únik spotřeba energie a zaplatíš to za ně ty. A on, když ví, že má kauci 6 tisíc a dluží 25, tak je pro ně lepší odejít než... Jasně. Pozve tam ještě rodinu, pojďte se k nám vykoupat, u nás je teplá voda zdarma. Jako takhle to podle mě opravdu jako funguje. Nejmůžeme pak... spotřebovat. Jako. No. Jo. To jsme to trochu zlehčili, ale bohužel to asi tvrdá realita. Jo, jo. Takže to jsou spotřeby energie, takže určitě mm-hmm. návštěvy. Tam asi u toho kontroluješ i nějaký stav, jako obecně, jak ty říkáš, jak se o to stará, jak se o to jasně. pečuje. Opticky člověk vidí hnedka, která bije. Pomáhá to utužovat i ty vztahy s těma... Teď jsem to řekl blbě, jako ne vztahy, ale zase se vracím třeba k tomu videu s Pavlem Řehulkou, že on říká jako právě to, že ty lidi vidí, mm-hmm. že vám záleží na té nemovitosti a že to není jen tak jako, hele, tady to pronajímám, tak jste 2 měsíce nezaplatil, dopis jsem vám neposlal, SMSka nepřišla, tak vlastně mu to tak asi na tom jako tolik nezáleží. Tak je to lidský, že když třeba někdo jakoby je v nějaký finanční tísni, tak první hradí tomu, kdo nejvíc křičí. Mm-hmm. A v podstatě cílem je se postavit do té fronty dopředu, protože v momentě, kdy stojím dopředu, tak vím, že dostanu zaplaceno. Aha. A v ten moment je vlastně ta osobní návštěva
jako fakt důležitá, ale i ten lidský rozměr toho, že třeba s těma nájemníkama máte dobrý lidský vztahy, tak je důležitý, protože nájemníci občas jakoby řeknou, vy jste slušný majitel, my u vás chceme prostě bydlet, nebo nemáte třeba větší byt, než máte teď, my nechceme k někomu jinému, protože už třeba mají nějakou negativní zkušenost. Takže se to taky děje, že třeba jdou, já nepořídí si rodinu, jdou do většího, nebo? Stalo se to, samozřejmě není to na denním pořádku, ale máme fluktuaci i mezi v rámci toho našeho portfolia. Reference, když máš víc bytů, máš tam nějaký, určitě máš úspory z rozsahu, jako na správu nemovitostí a podobně. Pane Kučero, já mám takový problém, mě tady neteče voda. Bohužel je sobota odpoledne, co mám dělat? No, a vy si myslíte, že já vám teď s tím jako pomůžu? Že tam teď pojedu, vezmu si montérky a vezmu si klíč a budu to opravovat? Protože třeba u krátkodobých pronájmů, typu Airbnb, kdy jsme se tady bavili třeba s Davidem Burešem, říká, to je alfa omega toho, když lidi chtějí něco na krátkodobý pronájem, tak prostě jako oni si to pořídí, přiříkají, já z toho vytěžím víc peněz. První, co se stane, první cizinec přijede někdo z Asie, přijede v 9 hodin večer, chodí po Praze a v 11 hodin chce s čipem prostě přijít a řekne, mně nefunguje internet. Chápu. A pokud já řeknu, hele, nemám čas, přijdu za 2 dny, mám blbou referenci, objeví se to okamžitě na těch serverech a všechno končí a padá. Jaký ty máš ten přístup k těm pronájemníkům nebo k těm nájemníkům? To znamená, správce funguje, ale tak. Asi v nějaký asi reakční době, když to nehoří, tak přijdu v pondělí nebo... Tak. Nájemník se stará, nájemník má. To znamená, jestliže on chce bydlet v tom bytě, tak musí taky nést trošku zodpovědnosti za to, jestli on je jakoby... Nebo, že on by se prostě o ten byt měl z základu postarat. A pokud tam je nějaká provozní havárie, která je potřeba řešit jako akutně, tak on si musí být schopen prostě vyřešit sám. Já určitě nebudu stávat prostě v neděli v 10 hodin večer z postele, abych někomu jel opravdu uzavřít hlavní uzávěr vody. Určitě ne. Nájemník, ať se postará, ať si klidně sežene řemeslníka, opraváře, ať to prostě vyřeší. Já nemám problém tyhle ty věci jako hradit. Takže je pro tebe radši lepší ta domluva, přenést co největší zodpovědnost na ně a pak říct, vám to radši proplatím, ale prostě nějakou havárii nebo nějaký rychlej průšvih si nosíte prostě u mě třeba i za jednoznačně, zem. Jednoznačně, protože co já budu z toho domova jako řešit, já nemám ten kontext toho a prostě, ale ať to řeší si. Ten člověk, který je tomu nejblíž. Protože na to si právě někdo pořizuje ty správce a že třeba SVčka si na to pořizuje, aby se někdo staral celý vchod, jiné žárovek a společný prostory, ale ty, jenom jestli můžu vědět, z těch jednotek 60 máš nějaký jako kompletní bytový dům. Předem první teda byl dům o 3 bytových jednotkách, nemůžu říct bytový, ale rodinný dům o 3 bytových jednotkách. Máš víc nemovitostí, kde máš vlastně jako ty byty po kupě? Z dnešního pohledu dům, který má 3 bytové jednotky, a buď řekněme, že není třeba v Praze, tak dneska už bych třeba takhle malý dům nekoupil, protože vlastně je to jeden dům, v tomto případě samostatně stojící a musíte se starat vlastně o celou obálku toho baráku. Takže je to jakoby finančně náročnější a dneska už se spíš dívám jakoby po těch větších nemovitostech. Takže v malým domě radši byt, ať se o tu skořápku stará někdo jiný tak, ještě. Tak. A když pohromadě, tak radši ať to stojí za to, ať tam je 5, 6, 7, 10 nemovitostí. 5 a výš, říkám, to je takové jakoby ta rozlišovací schopnost. 5 nemovitostí, 5 bytových jednotek. A to si slučil se, nebo to vidíš trochu v číslech, jako jak často stane? Zejména v číslech. Mám radši samozřejmě řadový dům, protože se nemusím zase starat o další 2 stěny, že jo, a tak dál. A opatrá, nemusíš tak. Chodit to i do schodu, je to lepší řadovka, jsiš nahoru. Takže to, pro mě jakoby bytový domy jsou nejzajímavější z toho, že jedna konkrétní banka je schopná dát LTVčko 80% místo 60% na pronájmy, což v té zástavní hodnotě jako pak udělá opravdu veliký čísla. A současně říkám, že když budu kupovat bytový domy, tak v těch je jakoby nižší výnos než v panelákovém bytě, ale zároveň rostu po větších schodech. Když budu kupovat jednotlivé bytové jednotky, tak rostu po malých krůčkách. Když koupím bytový dům, rostu fakt jakoby po schodech a z dlouhodobého hlediska prostě tomu věřím. Tak, protože vyřídit si pro mě jakoby hypoteční úvěr je na dlouho v každém případě, takže čím větší sousto koupím, tím jako lepší. Za mě super rozhovor. Já možná nakonec se zeptám, co asi byl ten důvod na začátku, to víme, to byla ta kniha. Co je ten cíl? A kdy?
jako chceš mít jako 100 bytů, nebo 200 bytů, nebo 1000 bytů, nebo jako to stačí, nebo je to o pasivním příjmu, který chceš, aby byl nějaký, jako v nějaký velikosti, jako co je cíl osobně? Dřív jsem si myslel, že 100 bytů je vlastně jakoby nedosažitelná meta, ale v podstatě jako není. Já to vlastně jakoby dneska už, já metu vlastně nemám a dělám to samozřejmě pro peníze. Nicméně já jsem jakoby relativně skromný člověk, takže já vlastně toho ke svému životu zase až tolik jako nepotřebuju. A dělám to, protože mě to baví, protože mě obecně v dětství mě bavilo stavět z lega. Aha. A dneska mě prostě baví jakoby stavět nemovitostní portfolio. Ty monopoly a Kiyosaki, prostě, když to jde, že jo, jako 4 byty, pak to vyměnit za jeden hotel. Takže beru to spíš jako takovou prostě hru, beru to prostě jako nějakou životní náplň, která mě naplňuje a zároveň třeba pak bude mít jednou v budoucnu člověk jako možnost investovat do věcí, které mu dávají smysl. A to by mě zajímalo, co to je ten smysl. Jako je to jachta, je to cestování v tvém případě, protože jako bohužel je moje 30, mě už je přes 40, některý má je i víc. Ale co je ten cíl jako ve 30 letech? Dnešního 30-letého člověka, který začal jako ve 22, 23 letech prostě kupovat nemovitosti na pronájem. Mě baví pracovat. Já vlastně jako by neumím příliš jako odpočívat. To znamená, pro mě cestování jako zatím asi není. Já nevím, jestli k tomu někdy dospěju, ale já prostě nejsem cestovatel. Já potřebuji, aby mě někdo na tu cestu vzal, protože já na ní sám jako nikdy nepojedu. Jo, takže autobus a do Pelřimova. Tak. Tak, takže nějakým mým cílem je samozřejmě prožít jako život, ve kterém budu realizovat věci, které mě baví a které mě naplňují. Jednou z věcí, které bych chtěl samozřejmě dělat, tak je třeba i přispět k nějaké udržitelnosti, ať už jako společenský nebo třeba životní prostředí, o kterém se teďkon jakoby mluví, takže by mi to jako dávalo hodně smysl a když to portfolio budu mít jakoby veliký, tak svým způsobem získávám peníze, respektive můžeš moc. Můžeš si dovolit, máš tu finanční tak. moc měnit nějaké věci, které nemáš ty peníze. A to mi přijde jakoby na tom strašně zajímavý a 100% se tomu budu věnovat v budoucnu částečně dneska. Tomáši, díky moc. Pavle, já si děkuji myslím, za pozvání. Že k tomu není vůbec co dodat. Tomáš Kučera, děkuji za rozhovor. Ahoj. Díky moc za pozvání.